Ráda bych se tě ptala na zápas, jak jsi se cítila, bohužel to skončilo negativně pro tebe. Co myslíš, že to zapříčilo, počasí nebo únava? No musím říct, že asi největší vinu na to má počasí, přece jenom mě to v tomhle počasí neletí tak, jak by mělo, nedokážu si vytvořit ten tlak a soupeřka dneska dobře servírovala a já tím, že ty míče jsou těžký, a tak si to tak neuservíruju, obzvlášť potom už ke konci druhého setu druhý servis mi nefungoval, nebral mi to rotaci prostě to nebylo takový, jak by to mělo být. Včera si hrála zápas s takovou holkou, která nehrála až tak úplně výměny. Myslím, že to třeba mohlo být nějaký problém, že se třeba nedostala do rytmu, že se byla pořádně rozehrátá, nebo to na to nemělo vliv vůbec? Myslím, že ani moc ne. Že jsem na to zvykla, že jednou je to tak, jednou onáka. Měla jsem dost zápasů v poslední době, takže si myslím, že to ani ne. Minulý víkend se dostala do finále na stejně dotovaném turnaji jako tady. Nejsi unavená třeba, když takhle přijíždíš z turnaje na turnaj? Tak trochu jsem, spíš to odnesli záda, to cestování, trochu mám bolesti zad, ale to není nic dramatického, s tím se dá hrát a s tím se musí počítat, tak nějak jeden týden se to dotlačí tak daleko, tak druhý to trošku odkašle většinou. No. Jasně. Cítíš teďka formu, jak kdyby na další turnaj, kam se chystáš? No, tak teďka mám vlastně týden volno a potom jedu do Německa na 25. A formu... V podstatě jo, protože konečně jsem vyhrál nějaký ty zápasy a trochu se mi zvedlo sebevědomí a to jsem hlavně potřebovala. Víme, že jsi byla ve světové stovce, takže chceš se dostat předpokládám zpátky? Určitě chci, no, ale bude to asi ještě dlouhá cesta. No. Je to takový teďka všelijaký, ale snad už jsem to trochu odrazila ode dna. Připadá ti to těžší se tam dostat po druhé než po prvé? No, asi jo, je to těžký, hlavně já jsem se tam dostala tak nějak, jako, že to nikdo moc nečekal a je to těžký v tom, že jakoby člověk to má v hlavě, že na to má a přitom třeba se zrovna nedaří, takže spíš to. Jasně, tak já ti přeju, ať se ti daří a hlavně zdraví, ať drží. Děkuju.